Ahoj lidi, já zdravím a vítám vás u pokračování ze série Zaklínače. Tak, nejsem si jistý, kde jsme minule skončili, ale myslím si, že jsme skončili tady. Když to budu. Teď to zase nebudu umět ovládat. Klasika. Když počkej, tak tam dojdem pěšky. Možná. Wow. Možná taky ne, viď, Geralte. Co pak to tam je? Za zmrdy. Jsem trošku nachcípanej, nejde mi teď internet. Neměl jsem čas, teď jsem se k tomu konečně dokopal. A já vím, že už bylo na čase dávno. Tak pojď. No, co to bude? Dobrý. Trošku jsem si. Ghouls could have dug up the corpse. Definitely couldn't have snatched the kid from the village, though. Still, might be worth looking at those graves. Hele, klep. Graves been dug up recently. Smell of cadaverine's old though, overripe. Wonder where the stench will lead me. Ale Geralta, nevím, kam tě smrad zavede. Počkej. Jo, počkej, počkej, vidíš, jo, prosím tě. Já to tady vyberu. Co to bylo? Syrové maso. To bude takový králíčku. Chudáci. Ale já je nezabil, já mám čistý svědomí. Není cení ve vnitř, jo? Jo, je. Je? No. Když to měl prodat. Takže. Čvičím, že se... Vlastně si jedno stehno. Přeskoč to tady. Teď mi vybral telefon, ale nebudem si toho všímat. A myslím, že by to chtělo trošku s tím zaklínačem se pohnout. A, já jsem si říkal, proč neběháš, Geralte. Ty vole. Dobrý. Pojď, pojď, pojď. Ty jo, tady jsem ani nemusel. Možná ani tam ne, no to je jedno. Vůbec nevím, jestli jsem tenhle quest dělal. Asi jo, jen si ho spíš nepamatuju. Whatever filth lives here has sure chosen unusual things for its lair. Means it's sapient, or just plain clever. Somebody's doing some cooking. This, it's a human femur, a child's. Human skulls in a magic circle. Monsters clearly using them, drawing strength from the place of power. Gotta be a grave hag. Collected the skulls to draw the power through them. Confidence grew enough it started prowling the village. Need to take the skulls, force it to go back to the cemetery. Yeah. I'll get it there. That ought to really piss it off. Now to lay low in the cemetery. It's likely to crawl out after dark. Klepničko! A, tu jsi. Run, Roach. Poběž. Už mi ho chybělo ten zaklínač, je prostě dokonalý, ta grafika a všechno.
Нужно купить смог. Еще. Jo, tu by nevěřím. Takže bych ti nevěřil, klepnu, no, ale tak. Objedem si to. Trošku mě ten internet štve. Wow, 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 to světlo oslňující. Slow now. Takže. There she is, right on cue. Oi! Tak tohle, kámo, hodně autistický. Pojď. Au! Ty vole! Člověk to chvíli nehraje a je úplně v prdeli. Ne, bylaš to? Poštovku a hrom, jo. Je skrvená. Vole, jako... Nevím, snažím se... Možná bych se mohl krejt, že jo? Tak to je na hovno. To vyhejbání jaký, jako úplně nevím ono. Kurva, Geralt, to už ty svíní skurvenou hnusnou. Geralte! Ten Griff byl teda jednodušší. Jak jsem mohl dohrát za klínače, já to nechápu. Člověk to chvíli nehraje a neumí nic zabít. Já. Člověk já. O, tu krátko. Jdem domů, no. Svině hnusná. A ona byla, myslím, že tohle bylo vyšší i level, než mám já. Jasně bylo. Teď já mám asi level 6 a tohle byl level 9. Tak OK, tak to je v pořádku vlastně. To není mnou, to je vyšším levelem. Hear about the job. And? It's taken care of. It was a grave hack that dug up the graves and snatched the child. Aye. So, how is the little tyke? Child's dead. Oh, 'tis as I thought. What about my reward? Oh, I've not forgotten, nay. Here you go. Thanks much for your help. Take care. Přesně. Take care. Ale Gero, my si tady... Víš co? Počkej, zkušenostní body. Tak se podíváme, my jsme potřebovali... Proč ho nepoužívám, když tady mám lepší stříbrný meč, he? Ani, že jsem k němu přišel. A tyhle jsou taky lepší než ten, co mám. Někde něco novýho. Jo, to je nějaký matroše. Senší runový kámen, vylepšoval jsem s ním člověk, když je vyloží do prázdné pozice, šance na omráčení, to se hodí. Co tady máme?
Šance na zmražení, to zase není špatný, ale to je 2%. Co jsou to 2%? To je prakticky nic, že? Útočná síla. OK. Tady jsou šance na zmražení 3%. To tam dám. No, je to z toho trošku lepší meč. Mám tady použít. Přijmout. Aha. A tenhle už si stejně opravím. No, stejně na zbytek potřebuji kováře nebo něco. Nepletuli se. Co omlouvám, já se hodím jenom do Windowsu, tady se potřebuji podívat. Jestli mi to nahrává. Netuším. Zase, že ano. Nejhorší je, že mi to tady nepíše čas a to je divné. To je hodně divné, no. Budu počítat s tím, že se to nahrává. Ale jestli ne, tak mám prostě smůlu, že? Nazdar, pejsci. Hele, počkej, už vidím kovářítka. No, to vypadá líp ty meče, to bude lepší. Stávej kováři. Je, musím je promluvit teď. Shit. Počkej, jak to uděláme jinak, dáme tam. Meditace a dáme tam... V 8 ráno už bys mohl být zhůru, ne? Doufám. Tak. Trusty arms for all sorts, steel swords and strong maces for the menfolk, engraved knuckle dust. Dobře, dobře. Show me your wares. Oh, má ještě lepší hajzl tady. Měl bych na něj prachy. Já nevím. Sakra. Počkej, udělám to takhle, jo, bro. To už není zaklinecký meč. Nepletuli se. Tenhle si radši nechám. Tuhle myslím, že nepoužívám. Tak. Jo, ano, tuhle nemám úroveň. Tak. Tak. Ale jo, tohle nejde prodat. No ti prodám. Takže mám dost peněz, takže já si hele od tebe koupím. Tohle. Koupím si od tebe tohle. Ty recepty toho bohužel ještě jako... To má čas. Jo. Jo. Ne, to jsem nechtěl. Tak, hele. No, zatím bych to nechal, ten meč. Výroba. Bych si nepomohl.
Tady bych si pomohl, nemám přísady. Co mi chybí? Stříbrný odlitek. A level. Jo, dobře. Nevadí, opravy. No. A tohle smysl oprát nemá. Ale co jsme zkusili Gwint? We get some cards in too. Jsme dlouho nehráli. No nechám to tam, já si nepamatuju, co jsem tady měl za karty nebo neměl. Skojatel, To je úplně dobrý, kámo. To není úplně dobrý. Jsi tady sám na hovno. Tohle chci vyměnit. Mráz chci vyměnit. Dobrá mohu. Ale to je v pohodě. S tím si jakž tak poradíme. Oj. Já bych to udělal. Tohle ty tam dávat nemůžu, tohle tam taky dávat nechci. Hele, já to udělám jednu. Ne. Jo, vynecháme tak. Ty vyhraješ. Tak v pohodě. Tak on tam hodí tyhle sráče. Jo. Nevadí. Hodím tohle. OK. Tohle. 16. Jsem tam ještě házet na mě v tom případě. To hajzlu. Se srovná. Musí se to srovnat. Tam je jeden kaťapůt. Doufám, že nemá nějaký špatný počasí. Dáme druhý katapult. To je v klidě. Tak jo no. Stoup žibro. To je prdeli. Co ty máš jako schopnost? Odebere všechny některé účinky počasí. Jsem nechtěl úplně teď. To je jedno. Jsem měl dát na konci, vole. Ne, to bych měl vyhrát. Tak jako, jasné, že? Nevím, co by se muselo stát, abych to prohrál. Neboj, kámo, já ti ještě pomůžu. Jej! Já nevím, jestli jsem ho už s ním hrál nebo ne. Skáš nový předmět, koruny. A léčitelka. Jo, tak jsem si ještě nehrál. Tak teď si to vylepšíme zrovna. Ne. Tak. Mapa světa ne, úkoly. Dámy lesa. Vedlejší úkoly. Typo, to jsou samý větší. To ne, to ne.
Zakázky už tady má taky jenom velký. A on by za pokladem ty vole taky. Já mám level 8, no to 110 dělat se mi asi úplně nechce. No tak jo, no. Počkejte, někde by měl, měl být to, teď víc cestování, nepletuli se. Nevím, jak dlouhý tenhle díl bude, já jsem zapomněl se podívat, kolik jsem začal nahrávat. Tak, rychle cestování. Koukal jsem, že jsou na zaklínače grafické módy, což si myslím, že je takový docela i zbytečný. Ale to už jsem mám pocit, že říkal v nějakým čtvrtým díle. Klepničko! Klepničko! Kolega z práce si stěžoval, že Zaklínače trojku ještě nehrál. V dnešní době. A že když si to přiblížil a došlo na ty vlasy, takže se mu to strašně lagovalo a dropovali mu FPSka se sestavou. Já nevím, já bych řekl, že to běží tak nějak v pohodě. Možná něco dělá špatně. Pak co, omlouvám, jestli mám nějaký toho hlas. What do you want? Want to talk to the Peller? Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. Think you need to leave now? Do we? You do. Well, let's go then. Well, I know the key. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils? Who do they bring? What seek ye? I need your help. Ooh, a man. Nay, a wolf. Grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. You were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. And thus he comes. Omens never lie. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke, and juniper. For Anna. To protect her. You make the amulet? Aye. Sure 'twas the Peller. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? Tis not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay, no, nay. Peller don't know. But the spirits could know. The Peller will augur, the spirits ask. Spirits? Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, lost. Must be found. Princess! None better than princess for finding things. Princess? Which princess? Princess! My goat! She's fled! Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? We
without the goat. Impossible. No goat. Won't work. Can't seriously think I'm gonna chase down your goat. A Pella without a goat makes for a mute prophet. Fine. I'll get your goat. The bell. The little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries, too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. OK, takže jdeme za princeznou. This way, I think. Tak, svůj meč. Tamhle je. There you are. Pojď. Come on, let's go see the Peller. Come on, take you back to the Peller. Misses you something awful. Come on, damn it. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Svinská kozo! Where the hell did you go? Ty svině! Bear! Co tady bear! Je to prdel? Run, you stupid piece of shit! Já myslím, že tady bude něco horšího. OK. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Dělej, pojď. You're no roach. Bet we could be friends in time. You've got that all-important quality every roach has to have. You don't talk much. Now we're in sight, princess. Flee not from the pit. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be in danger. The White Wolf helped the Pella, and so the Pella shall help him. Blood. We need blood. A living being. Fine. Be right back. Do
spicy blood. Whose? No Anna. No Tamara. Just the child. A child that lives not, yet did not die. It's over? Is that it? That is it. Spirits had nothing more to say? Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone, the child remains. Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was, and she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. Anna tell you all this? Did she come here after it happened? Nay, not Anna. 'Twas the omens told me. Great, so I can be sure it's true. The omens need not your faith to be true. It is you who needs the omens to lead you to truth. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind. But Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help, lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the I'm Roin. The ritual of naming? That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the way. Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefather's Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefather's Eve this year. But we'll find a way, all the same. I hear you right. You mentioned Forefather's Eve. Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know they could die, their earthly matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefather's Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name, appease their regrets. Only then may they depart in peace. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Takže. Přečteme si bestiář. Výborně. Živý prokletí. Jo, potracenky tady. Máme tu ještě něco nedočteného. Je
Estoy haciendo pre-chat, no hay trap. Tak, relikty. Tak, nekři. Výborně. Takže něco jsme si přečetli. Děláme ještě jeden zásadní. Takže dáme si body. Počkej, svalová paměť. Co bych si dal? Co jsem to dával? To se hodí. Vylepšit, samozřejmě. Jo, počkej, škola kočky. Bleskové reflexy. Nějak si nejsem úplně jistý, co dát. Zbraně body zvyšují nějak poškození zbraně, tak sílu znamení. Hele, zdraví od 500. Jako, nechci nic říkat, ale... Že se to hodí prostě. Mám tady nějaký mutageny, mutagen přeludu. 50 zdraví. 50 zdraví. Plus 5 síla znamení. Počkej, ale. Teď si dám spíš tenhle. Zatím. Ten zbytek bych si měl rozmyslet, co dám. Však je špatný. Nevím, promyslím si to, do čeho dáme ty tři body. Tady bych to ukončil a příště si uděláme rodinné záležitosti a začneme dámy lesa. Tím si zvedneme level na ten 10. si myslím, že bychom si udělali výstroj školy Griffa a Janinu z lesa si uděláme. Takže příští díl asi bude trošku delší. Takže po dlouhé době se zatím mějte. Doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud nemáte odběr, nezapomeňte dát odběr. A budu se nás těšit zase příště. Mějte se a ahoj.